Vážení knihomolům, tady Rodav a já vás srdečně vítám u druhých knižních novinek roku 2023. Opět se dneska podíváme společně na 8 knížek a přišly nám v rámci barterové spolupráce ty první 4 z knihy Dobrovský a potom ty další 4 s nakladatelstvím Alpres. Takže opět velice zajímavé kousky a myslím si, že se do toho rovnou můžeme vrhnout. Kdyby vás nějaká z těchto knížek zaujala, tak vás opět velice ráda odkážu. V popisku videa najdete můj affiliate odkaz, nebo spíš, jo, affiliate odkaz z e-shopy knihy Dobrovský a knihcentrum, takže kdyby se vám nějaká z knížek líbila, tak se můžete prokliknout a udělat nákup a podpoříte tím knihánkov. No a kdybyste chtěli vidět videa s 3denním předstihem a bez reklam, tak se můžete mrknout na Hero Hero, teďka se blíží už konec měsíce, takže tam bude i jedno bonusové zhrnovací video, ve kterém budu zhrnovat všechno, co jsem přečetla, co jsme viděli za horory, jaký byl leden, co všechno se stalo. Takže ať už jakoby knižní a hororový svět, tak i nějaký takový soukromý osobní. No, ale dost takto omáčky na začátek a pojďme se do toho rovnou pustit. Jako první, a tady mám knížku, která se jmenuje Zrádná paměť. Napsala ji Lisa Gray. A je to druhý díl série. My ten první díl doma nemáme. To je ta knížka bez stopy. Ona ani není tak moc dobře hodnocená, takže jako neplánuju ani pořizovat. Ale tady nešlo odolat, protože když jsem se dívala na zahraniční ohlasy na Goodreads, tak ty komentáře byly tak nadšené, že jsem si řekla, aha, tak to bych si fakt chtěla přečíst. Ten námět je taky hodně zajímavý, ale samozřejmě záleží, co z toho vypadne, jo? Ale námět je super. Ta knížka je věnována památce tatínka paní autorky, který teda už je v nebíčku, tak je to vždycky taková věnování jsou hodně smutná, že to člověka tak jako chytne za srdce. No, touto sérií nás provází soukromá vyšetřovatelka Jessica, kterou teda už znáte, pokud jste četli Beze stopy, já ji teda neznám, protože, jak jsem říkala, tak my tu knížku doma nemáme a já vlastně rovnou budu číst tu dvojku. A myslím si, že to ničemu nevadí, prostě je tam hlavní hrdinka ta vyšetřovatelka, ale jinak jako jde o oddělený příběh. Ona je oslovena, aby pomohla odsouzené vražedkyni Ru. Ta Ru má už jenom pár dnů před popravou, takže jí zbývají opravdu poslední dny. A ona před 30 lety údajně zavraždila 2 středoškoláky. A to znamená, ona sama byla mladá holka a ta knížka se začne vracet do té minulosti. Vracíme se do roku 1987, nebo spíš tam jako budeme skákat a odhalovat, co se vlastně tehdy stalo. A samozřejmě, čím víc ta Jessica do toho začne rýpat a tou minulostí se zabírat, tak tím je sama ve větším nebezpečí, protože má pocit, že ji někdo začíná sledovat. No, a takže jako myslím si, že ta Ru bude nevinná, že to na ní někdo ušil. A hodně se mi líbí, že ta knížka bude skákat do té minulosti. Co jsem se dívala, tak mi to přijde fakt jako čtivě napsané. Takže uvidíme, ale jak jsem říkala, těším se na to. A ta obálka je skvělá a tu knížku dobře vystihuje, protože my se opravdu jako vyskytujeme v takových jako pouštních oblastech. Je tam prostě poušť, vyprahlo, asi i hodně opuštěno, takže se na to těším a vůbec mi nevadí, že vlastně nebudu číst tu jedničku, na tu dvojku jsem fakt nahypovaná. No, každopádně hodně nahypovaná jsem i na tuhle knížku Kořeny zla, která je taková jako krásně temná. I ten název Kořeny zla, protože my opravdu budeme úplně až k těm kořínkům se ponořovat. No a napsal to Francouz. A vy asi víte, jaký já mám vztah k Francouzům, co se týká hororu, napětí, thrillerů, jako boží. A jsou hodně drsní, vnímáme jako možná i nejdrsnější lokalitu světa, co se týká tvorby hororu. Potom teda ještě Australani, ti se taky jako nebojí být hodně naturalističtí, ale ti Francouzi jsou fakt jako drsní. No, Kořeny zla se jako v podstatě zaobírá otázkou, zda se jako násilníci rodíme, a nebo se jimi stáváme jako postupem života vlivem mnoha faktorů. My tu máme jako takovou jednu z ústředních postav sériového vraha, který stále uniká, říká si Alfa, a on je proslulý svou naprostou nenávistí k ženám a k jejich údajně jako slabožským protějškům.
což úplně nevím, co si pod tím představit. Každopádně je tam jako více postav, bude to tak různě propletené a já doufám, že to bude super. Jako je jasné, že to bude asi hodně psychologická knížka, která bude fakt jako řešit různé myšlenky, různé úhly pohledy na jako věci různé, ale těším se na to moc. A to, co je tady na začátku, nebo spíš na obálce napsané, spát u otevřeného okna se nevyplácí, tak to je úplně bezvadný. Je to skvělý, takže moc se na to těším. Další knížka je za mě asi úplně největší špek. Já na tady tyhle dvě, co jsem teď ukazovala, si fakt těším strašně moc, to jste doufám mohli poznat. Ale tahle je takový můj objev. Protože já jsem vůbec nevěděla, že vyšla, nikde jsem ji moc neviděla, ale podle všeho by to mělo být naprosto perfektní jako temno. Fakt temno, beznaděj, depka a takový jako zvrácený temný příběh. Knížka se jmenuje Pojď se mnou a pozor, je na ní napsané, že to je horor, i ta obálka je taková hororová, ale jako horor by to být neměl. Jo, což na jednu stranu jako jasně miluju horory, ale mě jako nevadí, že by to nemělo být horor, protože by to mělo být spíš takové temné psychologické psycho. A když jsem si přečetla ty ohlasy čtenářů, že ta knížka je fakt jako na depku a že když ji čtete, že je vám úplně jako ousko, jo, ale opakuju, není to horor, u kterého byste se měli bát, je to spíš taková psychoknížka, která ve vás vyvolá pocity podobné beznaději, úzkosti a takových jako zvláštních temných stavů. My tu máme hlavního hrdinu, který se jmenuje Aaron. Mimochodem pan autor Ronald Malfi má moc rád hudbu. Kromě psaní knížek je to takový jeho druhý největší koníček, že fakt jako má hodně rád hudbu. No a máme tu hlavní hrdinu, který se jmenuje Aaron a jeho žena Allison zemře při střelbě v nákupním centru, takže je to strašný, že prostě najednou odejde člověk, kterého milujete a už se nevrátí. Mě tady tohle vždycky hodně děsilo, ty střelby hromadné a tak dále. No, v anotaci je napsané, že ho snad pronásleduje její duch, což přesně nevím, co si pod tím jako představit, jestli je to obrazně řečeno nebo jako doslova, to nevím. Každopádně on jako je prostě úplně v prčicích a pořád se probírá jimi věcmi, nedokáže se s tím smířit a jak se probírá jimi věcmi, tak jednou objeví účet za pobyt v motelu, ale v jiné části zemi, kde ona byla chvilku před tou smrtí. Jo? A on začne se zaobírat otázkou, co dělala týdny před svou smrtí a tím, jak se do toho začne jakoby ponořovat, tak začne odhalovat velice jako děsivou pravdu. A to pátrání ho přivede na stopu děsivého sériového vraha, o kterém neví ani samotná policie. Jo? Takže teď samozřejmě jako jeho žena, nějaký divný sériový vrah, jako co to má všechno dohromady společného, těžko říct, ale měl by to být naprosto dokonalý temný koktejl a já jsem tak na tu knížku natěšená, že bych si ji taky chtěla přečíst co nejdřív a mělo by to být fakt nádherně temné a třeba i nějak jako zvrhlé nebo minimálně jako depkoidní. Tak a poslední knížka od knihy Dobrovský se jmenuje Host na večeři. A tahle knížka byla na Instagramu docela vidět, daleko víc než třeba Pojď za mnou, to jsem skoro nikde neviděla. Tahle knížka má super námět, měla by to být jako detektivka lomeno thriller. Prostě na večeři přijdou čtyři lidé, přičemž jeden z nich, Matthew, je dokonalý manžel, druhý, Titus, je dokonalý syn, potom Charlie, dokonalá iluze, což absolutně nevím, jak chápat nebo co si pod tím představit, a potom je Rachel, což je cizí člověk. Dojde tam k nějaké jako potyčce, skončí to zakrváceným nožem a pravděpodobně jako i nějakou smrtí nebo něčí smrtí, nebo vypadá to tak. Ta anotace je taková zamotaná, taková tajemná, záhadná, takže já vlastně nevím, co si z toho vzít, jako o čem ta knížka vlastně bude. Nicméně vypadá to zajímavě, ohlasy jsou super, takže jsem jako taky nedokázala odolat. Cizinec u stolu, večeře, která skončí smrtí. Nesmírně napínavé, byla jsem vzhůru do dvou do rána, jen abych to dočetla. Pekelně dobře vymyšlená zápletka, skvěle napsané, fantastický debit. Tak uvidíme. Tady je pan autor. A jsem zvědavá teda, jak mě ta knížka bude bavit. No a my se teďka už dostáváme k těm čtyřem knížkám, které nám přišly z nakladatelství Alpres. A jako první je to Řeka bohů, Nové království od Wilbura Smise.
Altres vydává poměrně hodně knížek od Wilbura Smise a já taky už v rámci nějaké selekce se snažím jakoby těm knížkám odolávat, jo? Nebo spíš, kdybych chtěla, tak bych jich mohla mít vlastně zadarmo doma víc, ale já taky se už snažím přemýšlet, co beru, jo, abych fakt brala jakoby takový ty špeky, jo. Takže třeba některé ty jeho knížky už tak nechávám být, třeba z té ságy Kartnejů, protože my to nemáme doma kompletní, takže si fakt beru jenom to, co mě jako hodně zaujme podle anotace. A takže tady jsem si říkala, tyjo, řekla bohu, tak jestli je to nějaký úplně xtý díl, tak už to nechám být. A když tak si to prostě časem koupím. Jenomže jsem zjistila, že tohle je 7. díl a my těch 6 máme doma. Jak to s tou sérií je, co vlastně jak, tak to si za chviličku vysvětlíme. Ale když jsem zjistila, že je to teda 7. díl a těch 6 máme doma, tak jsem si řekla, jo, tak to prostě mi dává smysl, abychom to takhle doplnili. Já tu sérii si taky už chci asi 1000 let přečíst ze starověkého Egypta, úžasné historické romány, všemi milované. Takže těším se na tu sérii, už dlouho, dlouho ji plánuju. Wilbur Smith bohužel v roce 2021 zemřel, tady tuhle knížku napsal ve spolupráci s autorem Markem Chadbornem a tahle knížka má za sebou jako podle mě super pozadí vzniku, protože ona vznikla vlastně díky fanouškům a vzkazům na sociálních sítích, kdy Wilbura Smise pořád se uptali na jednu postavu, až on se rozhodl, že k té postavě vytvoří teda speciální knížku a příběh. A takže tato knížka se věnuje jedné z postav, kterou z té série znáte, ale která potom tak nějak jakoby vymizela. Takže tady dostává svůj prostor. A tohle je 7. díl, na Goodreads jsem našla, že vyšla ještě 8. a že snad letos by měla vyjít i 9. A tahle knížka je vlastně paralelou, nebo je v paralelním propojení s tou naší hlavní sérií. Ona tady tahle se odehrává časově zhruba v polovině toho prvního dílu. Tak a o kom teda ta knížka bude? Takže, bude to o postavě, která se jmenuje Huy. Je to kluk a jeho tatínek je vládce města Lahun a vlastně ten Huy ho má nahradit. Ale bohužel to všechno naruší spiknutí jeho nevlastní matky a nevlastního bratra, kteří to tak upytlikují, že ten Huy je zajat a vlastně je zajat uprostřed nepřátel Egypta. Potom se stane i takovým pomocníkem nebo stane po boku generála Tana v bitvě. Takže je to prostě příběh toho Huya. A když jsem se četla komentáře, tak tam lidi zmiňují, že jako některým z nich se to líbilo víc než přímo ta hlavní série, protože ten příběh byl prý jako neuvěřitelně chytlavý a fakt jako napínavý, dobrodružný, že vás to pohltilo a nepustilo. Takže já se na to moc těším a asi by ta knížka se dala číst v podstatě i třeba hned po té jedničce, ale asi to udělám spíš tak, že to budu číst prostě tak, jak to bylo vydáváno, no, že si ji přečtu až jako sedmou v pořadí. A potom thriller Na jménu nezáleží od Nory Roberts. A teďka těch knížek od Nory Roberts taky vyšlo pravíc, nebo spíš víc. A babička teď nedávno jednu přečetla, takže brzo ve videu babičky se ta knížka objeví. A tohle má moc hezkou obálku a i tak hezky barevně sladěnou. A námětem je Harry, nebo spíš hlavním hrdinou je Harry, což je zloděj. A on se tím zlodějem stal už v 9 letech, kdy začal krást kvůli tomu, aby pomohl mamince udržet střechu nad hlavou. Maminka umřela a po její smrti se Harry přestěhoval do Chicaga, kde vlastně tak nějak v těch krádežích pokračuje, protože je to jediné, na co je v životě zvyklý a co mu nějak tak funguje. On neustále střídá identity, přesně ví, jak v tom chodit, až jednou, jak se zdá, se zamiluje, potká Mirandu a asi bude muset přehodnotit svůj jako dosavadní život. A na mě to vyloženě ani nezní jako thriller, myslím si, že to bude spíš taková romantika a tady s touhle zlodějskou zápletkou, ale jako zní to hezky. Nora Robertsová je naše oblíbená autorka, máme ji doma skoro kompletní, až na nějaké ty její fantasy série a tady tohle holky hlavní mají moc rády. I když teďka ta knížka, jeden z těch nejnovějších thrillerů, co od ní vyšel, tak babička z toho nebyla zase tak úplně unešená. Nicméně Nora Roberts je Nora Roberts, ta u nás doma vždycky bude mít své čestné místo v knihovně.
Potom žena, která začala žít, je taková na první pohled možná jako nenápadná knížka, ale to, co se v ní skrývá, by mělo být taky úplně obrovsky srdcervoucí a velmi jako silný příběh. Takže já jsem napřed tu knížku jenom tak jako přišla, že prostě taková knížka s takovou nějakou jako spíš jako sladčí obálkou, ale tohle by v podstatě měla být jedna velká depka. Takže možná jste tu knížku taky jen tak přišli, ale pozor, mělo by to být velice zajímavé. Paní autorka mimochodem předtím, než se stala spisovatelkou, tak vystřídala obrovské množství zaměstnání a jako z různých oborů a jedním z těch zaměstnání bylo například to, že to byla trenérka sexuálního zdraví. Což já vůbec nevím teda, co si pod tím představit. Ani bych nečekala, že se s tím dá jako uživit, ale tak asi podle všeho, jo. No a na konci téhle knížky najdete moc hezký dopis od paní autorky. A co se týká děje, tak my tu máme hlavní hrdinku Pearl, která dříve v životě měla takové jako dramatické události, nebylo to všechno vůbec ideální, ale teďka se to konečně nějakým způsobem usadilo, ona žije poklidným životem s manželem v malém domu, spíš domečku, na francouzském venkově. Je ve stavu, že vlastně maminka jí zemřela a s otcem se vůbec nevídá, ztratili kontakt už dávno. Ale potom jí jednoho dne zavolá jí bratr Greg, který se ozve s tím, že ten tatínek umřel, nebo spíš, nebo takhle, ne že umřel, ale že umírá, že prostě brzo umře. A hlavní hrdinka přes všechno, co se stalo, tak prostě toho tatínka chce ještě vidět, ale bohužel to nestihne, ona přijde pozdě, už když je mrtvý. A po pohřbu objeví jeho deníky, které mám pocit, jestli jsem to dobře pochopila, tak on je jakoby odkázal, že vyloženě chtěl, aby si je přečetla. A v těch denících právě najde, jakoby nechci říct tu pravdu, ale něco, co jí taky hodně překroutí život a asi to v těch denících bude to nejvíce dojemné na té knize. Takže předpokládám, že tam bude skrytý nějaký jako velký silný příběh. Takže to je žena, která začala žít. Ale dneska poslední knižka, osmá knižka a u ní mám právě taky takový pocit, že je trošku jako skrytá, neznámá, opomíjená. A je to knížka 12 tajemství, která by teda měla být úplně zvrhlá a temná a brutální a hlavně by měla být, nebo ona je inspirována skutečným případem, který já vůbec neznám, ale asi ho zná babička. My jsme se o tom jako krátce bavili a myslím si, že to bude dobrý potom námět do temnoty. Že si napřed přečtu tady tuhle knížku a potom ten případ asi zpracuju. Tahle knížka je to, jako, asi to nebude úplně doslovné, ale inspirovalo se to tím. Je to příběh dětských vrahů, respektive dětských vražetkyň. My tu máme hlavního hrdinu, mimochodem ten pan autor, ten Robert Gold, tak dříve pracoval jako nákupčí knih pro řetězec knihkupectví a momentálně pracuje jako obchodní zástupce britské nakladatelské společnosti, takže on se i v profesním životě mezi knihami pohybuje. A taky druhá odbočka jenom rychlá, že to je spoluautor některých thrillerů Jamesa Petersona. No a poslední odbočka, že se mi ještě líbilo, že v závěru děkuje čtenářům a mně se právě líbilo, že tam jako děkoval za pozornost a za čas, který vlastně ti čtenáři knížce věnovali, což mi trošku připomíná i mě tady na YouTube, protože já si taky moc vážím času a pozornosti, který mi dáváte. No ale teď už teda přímo k té knížce, k tomu ději. My tu máme hlavního hrdinu, který je Ben. V současnosti už je to dospělý chlap, je to novinář a on se ve své práci zaměřuje na kriminální příběhy. A teď tak nějak chce vyjít i s tím svým vlastním, protože on, ta jeho minulost je velice temná, velice taková nebezpečná, velice krutá. Když mu bylo 8 let, tak a to už je i ta skutečná událost, jeho bratr spolu ještě se svým kamarádem, tak byli brutálně zavražděni. Byli ubodáni dívkami v jejich věku, takže to byly vražetkyně, prostě malé holky, děti. No a potom ještě to bylo tragické v tom, že ta maminka spáchala sebevraždu toho kluka. A teď ta anotace je napsaná tak, že to trošku zní jakoby obě dvě ty maminky, jakoby toho jeho bráchy, takže jeho maminka
vlastně i a potom i ta druhá paní maminka toho kamaráda, že spáchali sebevraždu, ale pak když jsem to četla pozorně, tak mi to přijde spíš, že ta maminka toho hlavního hrdiny a toho jeho bratra zavražděného, tak ta, že spáchala sebevraždu. Nicméně, ať jenom jedna sebevražda nebo dvě sebevraždy, je to naprosto šílené a ten případ rezonoval velmi dlouho společnosti. Já o tom skoro vůbec nic nevím, takže jak jsem říkala, přečtu si knížku a potom bych klidně ten případ, ten skutečný případ i zpracovala do temnoty, protože já se tam jako nebráním vůbec žádným tématům a tady tohle jako zní hodně psycho a myslím si, že i ta knížka bude hodně psycho. Když jsem se dívala na hodnocení, tak někteří čtenáři tam psali, že je to takové trochu těžkopádné, že tam je hodně postav, že je těžké se v tom vyznat, takže těžko říct, ale já se na to těším moc. Takže uvidíme, jsem zvědavá. Zatím, co jsem si pročítala, tak mi to právě přišlo hodně čtivě napsané, ale samozřejmě člověk, aby si utvořil nějaký názor, tak to musí přečíst celé. No. Takže to bylo 12 tajemství a poslední knížka z tohoto videa. A já vám moc děkuju, že jste se mnou strávili čas, že jste mi věnovali pozornost, váš čas. A kdybyste mi chtěli udělat radost, tak budu hrozně moc ráda, když dáte tomuhle videu like, když mi napíšete nějaký komentář. Nezapomeňte, že kdybyste plánovali nějaký nákup knih, tak když to uděláte přes ten odkaz v popisu videa, tak nás tím podpoříte. Případně můžete mrknout na Hero Hero a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Takže se mějte krásně, čtěte. Život je krátký, tak čtěte co nejvíc a ať každý den stojí za to. A ještě jednou moc děkuju a zase brzo na viděnou. Ahoj!